Dneska se podíváme na video od Lišaka, který tady ukradl nápad z Jubilee ze zahraničí z Ameriky. Je obezita naší volbou? A vždycky tady jsou jakože fit lidi a tlustí lidi a většinou tam bývají ty dvě strany spektra, například levičáci proti pravičákům. Jsou tam takové otázky, tady to asi je, že fit lidi versus tlustí lidi, nebo můžeš být hubený, ale nebýt fit, tak asi fit versus nefit lidi. Každopádně lidé, kteří jsou fit, jsou atraktivnější než lidé s nadváhou. Já se na tohle video chci podívat z toho důvodu, že mě zajímá tady to. Moje výchova měla vliv na to, jak teď vypadám. Body positivity a potom být fit stojí více peněz, takže ten začátek asi jen tak skipujem. Vysvětli, z jakého důvodu. No obecně si myslím, že pro drtivou většinu populace je to přitažlivější. A vždycky byly takovým standardem jakože krásy, když ve filmech nebo tak, takový ty právě sportovní postavy a takže jo. Otázku? No to, jako dobře, ve filmech v posledních letech, dobrá, ale standardy krásy se mění a mění se podle toho, co ta společnost vidí jako v úzokách důležité. Ve středověku, když byl někdo tlustý, tak to byl znak toho, že měl peníze na jídlo. Když je teď někdo tlustý, tak to je známka toho, že prostě žere tračky, nemá vůli. A v dnešní době jsou spíše standard vypracování, anebo aspoň, že vypadá, že něco dělají z toho důvodu, že zatím je nějaká píla, nějaká práce. Zůstává, co je vlastně ta fit postava, co je přitažlivý, je postava třeba jako má jako přitažlivá? Pro mě. To už je pro většinu lidí až moc, jo. Je to too much teda. Vlastně, tak pro ní je tohleto too much, pro někoho je ona too much, jako. A to je často. To je často, že bylo to vidět u Davida Opráce s Lišákem, že drtivá. Ale pozor, já třeba Jakuba Angela beru jako tlustého člověka, protože on je jeden extrém tady a pak tlustý člověk je druhý extrém. Ta většina spíš volala Lišákovou postavu než mojí, protože já už jsem byl tak moc na ně. Ano, to je pro většinu. Jako takhle, nemůžu říct, že hubený člověk je víc atraktivnější než tlustý. Sice s tím tvrzením souhlasím, ale lidi jsou různí. Lidem se... Počkej, takže já s tím souhlasím, ale nemůžu to tvrdit. Tak s tím nesouhlas v tom případě. Líbí různý postavy a takhle. Spíš to beru tak, že vlastně fit lidi nebo lidi, kteří jsou nějak vypracovaní nebo vypadají dobře, jsou atraktivnější například pro reklamu, například pro filmy nebo. To není pravda už v dnešní době, protože v dnešní woke, ty vole progresivní době, až moc progresivní době. Nemám nic proti progresu, ale mám problém s tím, kam až se to zahnalo v dnešní době. A to, že v dnešní době v reklamách a takhle se více hodí fit lidi, to není pravda. V dnešní době se všude cpou tlustí lidi kvůli tomu, aby vypadali ti lidi dobře, že my jsme progresivní, my tady máme všechny standardy, všechno. Nedává to ale většinu ani smysl. Já jsem několikrát viděl fakt jakože obézního člověka v reklamě na sport. Věci. A dává to smysl v tom smyslu, že obezní člověk ukáže, že i tlustý člověk může sportovat, jasně, ale proč tam dáš nějakou modelku, protože oni jsou vyloženě plus size modelky, které mají prostě 100 kilo a oni si o sebe nestarají, kdyby to byla nějaká sportovkyně, která je tlustá a jakože hubne nebo dělá nějaký sport dobře, ale když to je prostě jenom borka, co chodí každý večer do mekáče a díky tomu, že tlustá, tak bude fotit sportovní oblečení, to nedává smysl. Celkově jsou víc vyobrazovaní třeba v marketingu nebo nevím, jak to je procentuálně, ale minimálně v dnešní době já naopak vidím skoro všude tlusté lidi, popřípadě nějaké lidi jiného etnika, jakože vidím tam strašnou tu diverzitu v tom. Což neříkám, že špatně, ale no zrovna u toho třeba tlustého a sportovní to nedává smysl. Ale úplně stejně nedává smysl, když je někdo extrémně na korbeny a je v reklamě třeba na spodní prádlo. Ale na tohle si nikdo nestěžuje. To mě zaráží, že lidi si stěžují, že musí být tlustí lidi v reklamách toto a nikdo tam jakože nedá nikoho normálního. Většinou, když máš nějakou reklamu třeba právě na Calvin Klein spodní prádlo, trenky, tak tam jsou tací ti vyrysovaní dobře. To většina lidí není, víš co? Tak oni tam zašli dávat tlusté lidi. No ale co ti lidi, co jsou v úzkách normální nebo v tom středu? Že nejsou tlustí, nejsou vyrysovaní, jsou prostě hubení. A teď přišli lidi, kteří s tím nesouhlasí, s tím tvrzením. Tvrzením nesouhlasíš? Jo, já si totiž myslím, že jde o individuální preferenci, ale jako nesouhlasím s tím úplně jako ne, že drasticky, spíš to takové jako veřejné konsensus je to, že hubení nebo nemaklí lidi jsou atraktivnější než tlustý den, jasně, to je samozřejmost. Ale pak si myslím, že individuální preference každého z nás je různá a já bych se tak vidělo. Myslím si, nevím, jestli na to vůbec budou statistiky, možná si, jo, statistiky jsou v dnešní době na všechno, ale myslím si, že když by si dal lidem vybrat jakože morbidně obezní člověk, člověk s nadváhou, průměrný, potom vysekaný a pak kulturista, koho si nejvíce vyberou, tak si vyberou, jak tady Angela říkal, toho Lišáka, jak si vybrali mezi kulturistou Jakubem a Lišákem, protože Lišák je prostě sportovní typ, který si udržuje nějaké relativně nižší procento tuku. A to není ta atraktivita jenom jakože se díváš, že se ti to líbí, ale podle mě tam je ta atraktivita i z toho důvodu, že když máš člověka, co má 150 kg versus člověka, co má 80 sportovních, kdo z nich asi s tebou půjde spíše někam ven na procházky, bude se nějak hýbat, chápeš? Kdo spíše bude mít nějaký zdravý životní styl a dožije se vyššího věku? Samozřejmě ten, co má 80 kg, zítra může před auto, ale proto podle mě taky i ti lidi, kteří sportují, jsou atraktivnější, protože tam vidí, že má nějakou disciplínu, píli, vůli a dělají něco. Měl jeden to evokuje, že jako ten člověk zdravý zároveň. Živí někoho jako fit, tak si řekne, je to zdravější člověk, asi to evokuje hodně lidí, jak se myslím. Což ale taky nemusí být pravda, že jo? No nemusí, ale jako evokuje to hodně lidí píše, že brzo umřou. No protože ty nejsi zdravý člověk, ty jsi ekvivalent obezního člověka. Tohle to je vrchol nezdraví, co může být, protože dáváš do sebe hromady různých podpůrných látek, abys nějak vypadal. Jestli to je jeho životní náplň, tyhle, tak pohodě, mě to jedno, že mě neublížuje tím, ale na něho se nemůžeš dívat jako na fit člověka, on není fit. To je člověk, který na soutěž potřebuje jít na co nejmenší procento tuku, potřebuje dehydratovat celé své tělo, doslova se ničí každým dnem, aby vypadal co nejlépe. To není
fit, to je prostě kulturistika. No? Oliver, zeptám se tebe, jako odborníka na tohle, co je větší problém? Mít nadváhu tukovou, řekněme, nebo nadváhu svalovou? To je jako samozřejmě tuk primárně, nebo ta akumulace jako té tukové tkáně je jako mnohem rizikovější, ale zároveň o kom se bavíme a o jakém množství vlastně svalových hmoty se bavíme. Zároveň ta cesta, jak se k tomu vlastně k tomu množství svalových hmoty člověk dostal, tak to hraje jako velkou roli a jako věta. Ano, prostě pokud si naturál nebo ne, že? Protože pokud nejsi naturál, tak tam s tím je strašně moc rizik dalších. Tam spousta faktorů, které je potřeba brát v potaz. Já souhlasím s tím, co řekl tady Miky, že právě to je hrozně subjektivní a proto se jako nestotožňuji s tím, že je jako fit člověk jako víc atraktivní, protože každý. Ano, je to subjektivní, ale samozřejmě, že svět je tak velký, že ať vypadáš jako liv, na celém světě by se asi našel někdo, komu by se zlíbil. Ale podle mě je nějaká kategorie lidí, která by se líbila většině lidem. Každý to vnímá naprosto jinak a ty standardy a ta normalizace vlastně těch postav jako ve společnosti za mě není úplně jako fajn. A o tom určitě se jako ještě postupně budeme bavit, ale jak říkám, každý to vnímá naprosto jinak. No jasně, kámo, tohle to jdeme rovnou dál na tu výchovu, protože tohle to bude, kámo. Moje výchova měla vliv na to, jak vypadám. Já doufám, že se tam lidi nebudou hrát na oběť, vole, že měla jsem v dětství trauma tohle. Proto teď nějak vypadám, nebo měl. Doufám, že to nebudu dělat. Ale ještě k tomu, co říkal ten Oliver. Mě strašně fascinuje, že ženy strašně bojují proto, že v reklamách jsou hubené ženy, proč tam nejsou tlusté, tak tam dosadí tlusté ženy, toto a prostě se řeší ženy, ale jakoby muži tlustí, koho zajímají tlustí muži, koho zajímá to, že ženské vzory jsou nedosažitelné, ty supermodelky a tyhle ty, ale kdo řeší jakoby chlapské vzory? Lidi si myslí, že Captain America v té filmové verzi, tak ta jeho kompozice těla a to, jak vypadá, je dosažitelná, no není. Ten typek, který sype, aby vypadal co nejlépe. A to ty lidi netrápí, že chlapí mají něco, čemu se v životě nevyrovnají. Jo, ale když to je ožen, tak jdeme dávat hned všude tlusté modelky. Moje výchova měla vlíbna, tak teď vypadám. Hele, já ze své zkušenosti, tak táta mě prostě od malička vedl ke sportu. Je to vlastně první člověk, se kterým jsem šel do fitka. Dobré, tohleto video asi tušíte, že nedělám kvůli tomu, abych tady jakože sledoval celé video. Já tohle sleduju kvůli tomu, abych tady dal věci, se kterými nesouhlasím a které mě přijdou prostě, že si někdo hraje na oběť. Takže skočíme rovnou na to. Tomu jenom chtěla. Mně se právě líbí, že tady Lišák vlastně řekl ten příklad to, že vlastně tvůj taťka tě vlastně vedl k tomu sportu odmala. A tady chci dát právě jako trošku příklad můj a vlastně určitě nejenom můj, ale určitě hodně lidí se v tom bude vidět, že já jsem vyrůstala vlastně v rodině, která měla už jakou dobu jako špatný stravovací návyky a prostě kouká na ten sport jinak. Tím pádem já jsem se k tomu sportu taky tolik nedostala a když už jsem začala dělat, hrála jsem hodně dlouho basketbal, ale jako dítě, když to člověku prostě nejde, má chuť s tím, jako má chuť to vzdat a tak. A mě nastala tahle ta etapa, kdy jsem chtěla všechno skončit, protože jsem věděla, že mi to nešlo, že moji spoluhráči proti hráči byli lepší a cítila jsem se, že tam nemám co dělat. OK, to je naprosto normální, tohle ten pocit. A nejspíš, že to nebyl jenom pocit, protože vždycky je někdo lepší než ty a pokud nemáš na to geny a morálku a píly, tak prostě odejdi z toho profi hraní. Můžeš si hrát jen tak pro sebe, že jo? Tady to, co říká slečna, tak zatím dává smysl. Jenom mně se nelíbí, kam tohle asi bude směřovat tady, vidíte tu pravou stranu, protože já nemám rád, když někdo říká, že jeho dětství ovlivňuje to, jak teď vypadá. Já neříkám, že to nemůže ovlivnit, ale v momentu, co už je 18, 19, 20, si dospělý člověk, pán nebo paní, sám nebo sama sebe. V ten moment už to můžeš ovlivnit. To samé, když se někdo vymlouvá, že kvůli nějaké nemoci přibral a je tlustý. No, kvůli nějakým práškům, když nasadíš, tak můžeš přibrat 8, 10 kilo. To se stává u některých prášků, ale to, že potom zůstaneš tlustý, to už je tvoje volba. To nemůžeš schazovat na své dětství, to můžeš schazovat na sebe. To samé tady, jak jsou ty dvě slečny a pán. Může se stát, že v 18 budeš tlustý, protože nevím, rodiče tě špatně vychovali, špatné návyky, všechno takhle. Ale pokud od těch 18 se sebou už nic nebudeš dělat a budeš celý život tlustý jenom kvůli tomu a budeš to svalovat celé jenom na to, že kvůli dětství, ne, jakoby dětství jsi měl třeba 15-18 let, ale těch 10 let od té doby už nemáš dětství. Mohl jsi se sebou cokoliv dělat, už jsi dospělý člověk, máš práci, chodíš na vysokou. Tohle nemám rád, když někdo se vymlouvá na dětství. Pokud jsi dítě a vymlouváš se na dětství, dobře, ale pokud jsi dospělý a vymlouváš se na dětství, jsi dospělý člověk, dělej s tím něco, ať už máš nějaké psychické nebo fyzické problémy. Můžeš s tím něco dělat, jsi dospělý. Jako jsem neměla žádnou podporu v rodině, co se týče sportu, jediný, co jsem slyšela, tak to nech bejt, zdej to. Takže tam právě i to, že mě nikdo moc k tomu sportu nevedl, že já vlastně jediný, co jsem tak nějak znala, tak byly procházky se psy. A co se týče jakoby sportu. Počkej, já se podívám, kolik tady slečně je. 23 let, jo. Nikča 23 let. Slečna už 5 let je dospělá žena. Takže moje výchova měla vliv na to, jak teď vypadám. Ne. To, jak teď vypadáš, tak prostě, když ti je 23, asi obézní, tak jsi líný člověk. Nemáš motivaci třeba. Nejsi pracovitý. A nebo chceš být tlustý. Hele, když je někdo tlustý a chce být tlustý, je volba v pohodě. Sice zatěžuje zdravotní systém a takhle, takže se mi to moc nelíbí, ale vymlouvat se na to, že jsem tlustý, protože mě někdo vychoval nějak, ale už mi je 23, takže 5 let se vychovávám sám. Debilní. Za mě to je absolutně
vlastně debilní postoj. Nebo nějakého aktivního pohybu, že to tam jsem u sebe neměla. Plus vlastně jsem tam měla ty špatné stravovací návyky, že vlastně naše rodina převážně, co se týče jako potravin, tak to byly smažený tuční jídla a jako dítě jsem to nemohla prostě ovlivnit z tohoto. Tohle je strašně důležitá věc. Můžu jenom rychle, to je strašně důležitá věc, co jsi řekla. A to jsou ty stravovací návyky, které do nás ty rodiče vštěpují, protože mě prošlo fakt hodně klientů pod rukama a já jsem viděl lidi, kteří bojují s nadváhou, dva nejhlavnější případy nebo nejčastější. A to byly lidi právě, kteří odmala mají špatný stravovací návyky a táhne se to s nima od dětství. Vlastně. Můžeš se to přeučit. Já vím, že Lišák je hodně empatický a hodně přátelský vůči lidem. A samozřejmě můžete říkat, že to, co říkám a dělám já, tak nikomu nepomůže, blablabla. A že pomůže Lišákova cesta, jelikož Lišák jim naslouchá a pochopí je. Jo, ale já to prostě řeknu, jak to je. Je ti 23 let, 5 let si dospělý člověk. Pokud si tlustý teď, už je to čistě tvoje vina. Pokud se sebou nic neděláš, měl nebo měla jsem špatné dětství, to znamená, že nemůžu být nikdy hubený. Dobře, budeš celý svůj život jenom oběť. Jestli jsi s tím v pořádku, dobře, celý život budeš prostě obětí svého dětství. Dobře. Neví, co a jak, protože jim to přijde normální. A druhý, kteří vlastně sportovali. V dnešní době tohle je strašně špatný argument, že lidi neví, co a jak na internetu úplně všechno. To je blbost. Nemusíš mít ani peníze, nepotřebuješ jídelníček za 10 000 korun tady od nějakého trenéra. Na internetu si najdeš všechno, co potřebuješ o základních mikro a makro živinách. O tom mít nějakou tu vyváženost v tom jídle a nějakou diverzitu, nebo jak se tomu říká, že máš různé jídla a různé přílohy. Úplně v pohodě tohle to všechno najdeš na internetu zadarmo. A pak přestali sportovat, ale ten apetit mají pořád stejný. To jsou taky dva nejčastější případy z mých zkušeností. A to je fakt skvělý bod, protože to, co se naučíme v dětství, tak zvlášť to. Ano, s tím souhlasím. Ale jakožto dospělý člověk, to můžeš předělat, můžeš udělat něco jinak, jsi dospělý. Můžeš řídit automobil, kterým můžeš tvé ublížit ostatním lidem, můžeš mít zbrojní průkaz, který můžeš ublížit ostatním lidem, tam je to 18-21. Takže bys měl mít zodpovědnost i sám za sebe a nesvalovat to jenom na rodiče, špatná výchova. Nevím, jak se stravovat. Ty vole 10 hodin denně stravíš na Twitteru a TikToku a nejsi schopný se místo toho za 10 hodin naučit, ty vole, co je to strava. Nejhorší je právě, když člověk už se může od toho režimu odbourat, což já jsem třeba mohla, dejme tak 2 roky zpátky. Dobře, ve 21, tak se třeba odstěhovala od rodičů, OK. Ale to už mi bylo jako dá se říct, jako po 20 jsem měla, je strašně těžký se to jako přeučit. Není. Dostala vlastně mladá, máš ještě ty vole úplně tvarovatelný mozek. Pokud někde mě někdo říkal, že ten předek mozku ty vole se vyvíjí do 25, i kdyby už se ti dovyvíjel úplně ten mozek a tvoje osobnost a všechno, stále si ty vole v první třetině, ne líč čtvrtině tvého života. Statisticky první čtvrtině, že nevím, jak to mají obézní ženy, vím, jak to mají ženy, že tam je to nějak 70, přes 70 let dožití, obézní bude asi logicky méně. Můžeš se to přeučit, není ti ty vole 60, nejsi na vozíčku, můžeš mít pohyb, můžeš se na internetu naučit se to stravovat. Tohle jsou všechny ty výmluvy, které mě strašně vadí. Mě vadí lidi, kteří se vymlouvají. Ve 23 letech říct, že se něco je těžké přeučit. Dobře, je to těžké, ale zvládneš to. Každý jeden z nás to zvládne. Tak se nevymlouvejte furt. Je tam důležitá ta disciplína tvrdá. Ano. A tu souhlasím se slečnou. Disciplína je potřeba. Pokud to nezvládneš, máš disciplínu. A někteří lidi prostě nemají. Ale pak mně přijde teda logické se nevymluvat na své rodiče, ale říct prostě, že nemám disciplínu. Tebe vlastně ty zmiňuješ tu poruchu příjmu potravy, ty jsi vlastně s tím začal chtít něco dělat, případně odmítala si třeba jako jíst a takhle. A tím, že v rodině nemáš tu oporu a jakoby máš ty špatné základy, tak. No, to s tím souhlasím, že v dětství to může být vážně náročné, to 100%. Protože v dětství si doslova dítě. To je největší opora, jsou, když nevedu nějaké kamarády, tak tvoji rodiče. Takže tam, pokud ti rodiče se k tobě chovají špatně nebo tě prostě vychovávají, tak ano, to může být hodně náročné. S tím souhlasím. Jako, přesně tak, zatímco já jsem jakoby protrpěla jsem se, nebo ještě se to teď koncem mnou nese, poruchu příjmu potravy taky mám. Není to tak, že jako lidi berou, že porucha příjmu potravy rovná se, že člověk nejí, že má anorexii nebo bulimy. Ne, porucha příjmu potravy je i to, že ten člověk jí jak nemá. V mém případě třeba já jsem tyhle ty věci utěšovala přejídáním. A jako kompulzivní přejídání, no. Je to problém, který se ale dá řešit a vyřešit. Deprese a napojený právě na nějaký ty emoce. A... Pozor, já doufám, že chápete, že tady se nechci navážet do někoho jako osobně. Mě jenom vadí prostě, když někdo říká, že vypadám tak, jak vypadám kvůli mé výchově. Prvních 18 let, co jsi byl doma, tak si tak vypadal kvůli výchově. Dobře. I když tam to taky není úplně pravda, můžeš ty vole žrát, co chceš, můžeš chodit na brigády kupovat si svoje jídlo. Takže tam to není úplně pravda taky. Ale od 18, když jsi dospělý člověk, tak můžeš cokoliv změnit. Jdeme se podívat na hnutí body positivity je problém, protože tady to řeknu asi hodně. Hnutí body positivity je problém. Kdo souhlasí, ať si sedne. Ty vole, Angel nešel, jo. Okay. Tohle je docela překvapující, že většina souhlasí. Davide, nechám ti začít, ty jsi mnou nemluvil. Já jsem přemýšlel, jestli mám jít nebo ne, spíš jako asi do jaký míry. Víš, že poslední dobu, co jako já jsem viděl, že body positivity prosazují lidi, co jsou prostě extrémně obezní. Víš, neříkám prostě. No, hlavně body positivity je nejvíc pokrytecké hnutí, protože velká část lidí, kteří jsou obezní a propagují body positivity, tak se rozhodně někomu budou smát, že má křivé zuby. Budou se někomu smát, že má křivý nos, že má velké oči. A to z toho důvodu, že oni nejsou za body positivity. Oni chcou nějaký štít, kterým si budou moc zaštítit, když jim někdo řekne, proč máš 150 kg, proč se sebou něco neděláš, proč si ničíš zdraví, proč zatěžeš na zdravotní ty vole systém. A oni řeknou, já jsem body positive, všechny těla jsou krásná. To vidíme na Sugar Danny, ona se směje lidem za tak vypadají, ale potom řekne, že body positive, no kvůli tomu, aby se mohla zaštítit, když
někdo řekne nebo se jí vysměje, že tlustá, tak ona, ale já jsem body positive. Takhle funguje velká část body positivity movementu na internetu v dnešní době. Proto jsem taky úplně proti tomu. Jste někdo, že je trochu přítěle? Úplně v pohodě, to je za mě v klidu, ale když jsou extrémně obézní a budou ti říkat, že... A ještě když říká, že to je normální, to je další velký problém. Prostě, že se cítí v pohodě, tak tomu nevěřím. Víš, že? Proč tomu nevěříš? Protože nevěřím, že když jsi extrémně obezný, tak už tě to omezuje celkově v životě. Ano. Když se ti chodí, dejchá, prostě. Ale pozor, jako ono je ironické, že to říká Hrončok, si mi zdá tady, protože on je ekvivalent obezního člověka. Jakoby v tom videu to asi není, ale tady vlevo ten Oliver tak říkal, že když máš 130-kilového člověka ve svalech anebo v tuku, tak ten nápor logicky by měl být stejný, ale když se nad tím zapřemýšlíš, tak 130-kilový člověk, co to má ve svalech, tak ano, bude tam velký nápor na klouby, na všechno. Jenže tím, že cvičí, tak má ty svaly, co to chrání a má více vytrénované ty šlachy a vazy a všechno. Nebo naopak, když prostě cvičí špatně a nebo sype, tak je může mít ještě více poškozené, že jo. Ale říkám to kvůli tomu, že takovýhle kulturisti jsou ekvivalent tlustého člověka, obézního. Zadýcháš se, ty vole, když jdeš do schodu. Domácí život doma s manželkou asi je taky náročnější, když jsi jakože obrovský, ty vole. Když se podívej se na něho, jako ten to bude mít doma asi trošku náročnější, když máš ty vole takovéhle jedno stehno. Proto říkám, že to jsou dva extrémy, extrémně obézní lidi a potom kulturisti, že jo. Nevěřím tomu, že jsou sami se sebou uvnitř se sebou spokojen. Jo, souhlasím s tím. Já si myslím, že body positivity je důležitý, proto tak jako je super, když ho každý má, protože ať už jako je ten člověk hubený nebo víc přitěle nebo tlustý, tak je fajn, když prostě řekne, já to tělo mám rád a chci s ním třeba něco dělat. Je to super. Jo, správně. Dobře to sformulovala. Já jsem se velmi bál, že by řekla, že je dobře, že každý se má rád takový, jaký je, a je krásný takový, jak je, protože to není pravda. Já si stojím za tím, že každý by se měl mít rád, zároveň ale by měl mít chuť se změnit k lepšímu, protože vždycky můžeš být lepší, vždycky. A proto nemám rád, když máš někoho, kdo má 150 kg, řekne, jsem krásný takový, jaký jsem, a proto nebudu nic dělat. A tohle ještě nedej bože předávat ty vole mladším generacím přes internet, že, Deniso? Super, ale na druhou stranu, jak jsme obklopeni sociálníma sítěma, setkávám se hodně, že extrémně obézní lidi to schová, jakoby se jako označují body positivity a schovávají za tom, že se sebou nechtějí nic dělat a... Ano, tak ty vole, souhlasím tady se slečnou. Mám pocit, že jako, že jsou k sobě neupřímní, protože neříkejte mi někdo, kdo má třeba už kolem 200 kilo a že to fakt člověka musí jako omezit. Ne, nemusí mít 200 kilo. Jako ona tady říkala si velký extrém, aby upřímně prostě nezasáhla svoji kategorii, že jo. Ale už když si ženská máš 100 kilo, to tě omezuje. Chlap, co má 100 kilo, tak si říká, že je hromotluk. Teď si představ ženskou, která není tak vysoká a její tělo není na to stavěno, přestože ženské tělo je stavěno na to, by mělo více tuku, ale nevole 60%, 70, to je asi moc, ale chápete. Když má ženskou, co má 170 cm a 100 kilo, to tělo už trpí. I mužské tělo, které když je prostě tlustý, tak trpí, když máš nadváhu. Zvýšené riziko ty vole různých nemocí, zvýšené riziko srdečních zástav, srdečních problémů, zvýšené riziko problémů s kloubama, vazama, se vším. Ale pak jsou lidi, kteří řeknou, já jsem krásný a zdravý, jaký jsem. Jo. Jak říkáš, v chození, ale v dýchání. Na druhou stranu, jako základní potřeby, jako utřít si zadek, nedokážu si představit, jak bych měla o 120 kg víc, jako jak bych třeba byla jako na záchodě. Stačilo by o 25 kg víc, kdybys měla, a už by to byl velký problém jakoby. Prostě si představit, a jako nerozumím tomu, že tyhle ty lidi jsou schopni o sobě říkat, že jsou body positivity. Takže já si myslím, že body positivity je naprosto v pořádku, určitě to člověku pomůže třeba své tělo nějak změnit, ale určitě jako do nějak... Nepomůže, body positivity nepomůže nikomu, to je prostě jenom záštita a štít před kritikou lidí. To není nic jiného, to je, aby ti lidi se sami o sobě cítili dobře. To je všechno a měli se na co vymluvit. Ono hlavně body positivity movement vzniknul pro lidi, kteří prošli třeba popáleninama nebo nějakým způsobem tělesní... Nebo se narodili s něčím jiným, že jo? Proč si myslíte, že se to jmenuje body positivity a ne vole fat positivity nebo skinny positivity? Mimochodem sranda ty vole, že vždycky ti tlustí lidi z toho vynechávají ty hubené lidi, jakoby uvědomujete si, že lidi, kteří jsou vyhublí a mají nějakou podváhu, tak dostávají stejnou kritiku jako ti tlustí lidi, kostíci a podobně. No ale na ty vyhublé lidi se zapomíná, že jo? Což jenom opět ukazuje, že ti obezní lidi v tom body positivity nejsou body positive, ale jenom potřebují něco, aby sami sebe zaštítili. Body positivity, protože když máš něco jinak s tělem, jinak by se tomu říkalo fat positivity, ne? Nebo whey positivity. Fyzické deformace a potom se právě do toho zamotalo i to, kdy lidi klinicky obezní, kteří bohužel se jako potom prostě dělat nic modlili, tak se to přidali a zase všechny ty lidi, kteří jsou jako já, jsou prostě vydělaný a jsou prostě... No. Úplně šťastný a hodně sami se byl hádat do zrcadla s tím, že tohle je v pořádku, máš totální recht. Není. Prostě není. Tohle to není normální, nemělo by to být normální, je to nezdravý, je to špatně, neměli bychom být jako nějakým příkladem při nejhorším pro Boha dalším generacím. Není to správně. Byla to unesená dobrá myšlenka, ke který se prostě přidal gang dost nezdravě smýšlejících individuí. Takže proto. Souhlasím s Mikeytem. Tady je hrozně důležitý, jak to prostě bere. Jako v první řadě je potřeba říct, že žádná jako míra obezity není zdravá. BMI prostě na 30 a všichni víme, že to jako není úplně validní ukazatel, pokud se bavíme o někom, o jednotlivci. BMI je absolutně blbost, oni už tam v tom videu o tom mluvili vícekrát, vy to asi nemáte v tom videu. BMI je úplná hovadina, protože BMI ti vezme výšku váhu. A jakoby člověk, který má 60% tuku nebo 10% tuku, tak tam bude asi velký rozdíl, že jo. BMI vůbec nedává smysl za mě. Ale když máme prostě nějaký velký vzorek lidí třeba v nemocnici, tak BMI rovno jim řekne prostě, jestli to je člověk, co má třeba víc svalových hmoty, anebo prostě má na váhu nebo obezitu. BMI vlastně, nebo obezita prvního a druhého stupně,
vlastně zkrácení životnosti až o 3 roky. Vlastně třetí obezita třetího stupně BMI 40 a vejš, 10 let prostě kratší životnost, metabolický věk. Když mám člověka, který má 60 třeba, má BMI nad 40, tak vlastně metabolický věk je 70. Tam prostě komorbidity vlastně spojený s tou obezitou. Není prostě žádná míra vlastně obezity, jak říkám, která je zdravá. Na druhou stranu je jako dobrý aspekt na tomhle přijímat svoje tělo vlastně ve všech fázích a nebrat to vlastně, jako neglorifikovat to, ale zároveň přijímat to, že jednou to tělo... No prostě mít se rád, takový jaký jsi, ale cítit potřebu se zlepšit. Vyřešeno v jedné větě, tyhle jsem to řekl. A teď tu přišel Lišák a Angel, kteří si myslí, že to není problém. Je problém, že to lidi zneužívají. Tak. My vlastně... Mi přišlo jako docela mě překvapilo, že jsme tam zůstali stát jenom já a Kuba, což je takový paradox na první pohled. Ale Miky to vesměs řekl, ten hlavní důvod, proč jsem tam já zůstal stát, je, že ta původní myšlenka body positivity je to, že se někdo vrátí z války. Ano, původní myšlenka. Chápeš, to není to, o čem se bavíme. To samé bys mohl říct, že původní myšlenka něčeho jiného. Tak na začátku byla dobrá, jenže se to zvrtlo, že jo. Tak bavíme se o tom, jak je to teď a to, jak je to teď, tak za mě to je prostě problém. Nemá nohu, má popáleniny a tak dále. A tam mi to přijde jako naprosto skvělá myšlenka. To, jak si to interpretují někteří lidi dneska a prezentují to, to mi přijde jako problém. Protože vlastně všechno už tady bylo řečeno, nadváha není zdravá. Já sám jsem třeba nejvíc, co jsem měl. Mě mrzí, že tady nemá trošku více extrémní lidi, protože v té Americe, kde se to točí na tom YouTube kanálu Jubilee, tak tam jsou právě hodně často ti více extrémní lidi a ti by se tam hádali, že obezita je zdravá, to. Že? Takže mě mrzí, že to nejsou více extrémní lidi. A teď se podíváme na to poslední, a to je BitFit stojí více peněz. Je víc peněz. Což není pravda. Kdo souhlasí, ať si sedne. Že tebe to stojí hodně? Jo, ale tak já jsem zase jiný případ, ale... No, tak jeho to stojí hodně, ale pře inzulinky, že jo? Já jsem přemýšlel zase, jestli se mám jít, nebo ne. Podle mě BitFit nestojí více peněz za to z toho důvodu, že pohyb můžeš mít jakýkoliv zdarma. Workoutové hřiště, jenom pohyb, procházky, ty vole. Jako když budeš chodit 20 000 kroků denně, jako budeš více fit, nebo budeš fit, zdravé jídlo taky nestojí nějak extra moc, pokud víš, jak a kdy nakupovat. Lidi mají představu, že aby si mohl být fit, tak potřebuješ nějaké ty vole vegan, bio věci, nepotřebuješ. Můžeš být fit a přitom jít jídelníček v hodnotě úplně stejné, v jaké nakupuješ jídla teď, akorát musíš prostě vědět, co nakupovat. A díky internetu nemáš sebe menší problém zjistit, co nakupovat. Ale to je ono, že lidi jsou líní prostě hledat na internetu informace. Oni by nejradši dostali tyhle hned tady návod na to, nebo nejlépe tady pilulku. Na to máš pilulku a nemusíš dělat nic správně a budeš mít postavu, jako máš vysněnou. Že takhle nefunguje svět, že jo. Ale co musím uznat, tak podle mě to nestojí více peněz, ale stojí to čas. A jestli berete, že čas jsou peníze, v tom případě to může stát více peněz, protože trávíš čas na procházce, i když si ten čas mohl trávit třeba v práci na přes času. Takže v tomhle ohledu určitě. Ale když jsem se tak porovnal, že tak vůbec nevím. Víš, to je, protože zároveň je to drahý, ale zároveň. Můžeš být fit? No nevím, já bych si to dělat levně. Můžeš cvičit doma, můžeš cvičit na workoutovém hřišti a jíst normálně prostě kuřecí. A i když kuřecí není moc zdravé, ale budeš mít fit postavu aspoň. Kamo, nemusíš žrát ani maso, prostě chápeš. Můžeš brát vole protein normálně ze syrovátky. Já bych si set, nevím, doprostřed někam mezi, víš? Fakt, jídlo. Jo, ale třeba tohle to jsem řešil, když... Jídlo není drahé. Jsem byl ve státech, kdy jsem měl omezený budget, protože jsem byl student. A já vím, že tam byly $1 meal v Mekáči. Kde jsem se prostě dal oběd a najedl jsem se, a když jsem si šel koupit šunku, tak stála $5. Takže tam si myslím, že to je pravda. Ale je to stejný, že když máš málo tady... peněz, no to když máš málo... Ne, tady to není pravda. Tvůj jídelníček, pokud máš málo peněz a nemůžeš si to dovolit, tak může být sestaven z co nejvyšší procento šunky za co nejméně peněz, to seženeš docela za dobrou cenu. Kuřecí maso, které nejlevnější, abych ho nežeral, protože napíchané buchvičím, ale jako bílkoviny ti to dá. Ten protein ani nepotřebuješ teoreticky, tvarohy a jako to nejsou drahé věci. Když to umíš nakupovat, ještě seženeš nějaké slevy, nakupíš si dopředu tyhle věci, koupíš si kuřecí ve slevy. Vole dopředu, dáš si to na mrážák, co jsme dělali my. Jako není to drahé. To je jenom, že oni si myslí, že musíš žrat ty vole tady 500 gramů hovězího zadního, musíš tohle. Nemusíš. Jíst zdravě není drahé. Je to náročné, protože musíš vymyslet, jak budeš jíst, aby to vyšlo dobře cenově. Ale když to vymyslíš, tak to není drahé. To jsou keci vole, to jsou výmluvy. Málo peněz, tak je levnější si koupit čínské polívky, rohlíky a maslo šnet. Jenom trochu data vlastně plus. Jako dobré, tak pokud žereš 3 čínské polívky, tak jako asi nebudeš obezní úplně, bych řekl. A hlavně, pokud si můžeš dovolit 3 čínské polívky denně, tak podle mě není tvojí hlavní prioritou ty vole BitFit. To by mělo být tvojí hlavní prioritou dokázat existovat. Jako jestli máš na jídlo 30 korun denně. To neřešíš, jako máš postavu, to řešíš vole, aby si dokázal vole mít střechu nad hlavou, podle mě. Zkusím vlastně z Ameriky, právě jak říkal Honza. Tak, vlastně Amerika, můžeš, Amerika. Hodnotné potraviny jsou 3x dražší na kalorii, než vlastně ty ultrasprocované 3x tolik to stojí prostě. A je to takhle i... Ale v Americe. U nás. Jako myslím si, že dneska... No, myslím si. Amerika není Česko. Já se jako už dá tím, jak je hodně jako možností a tak.
jako zase se bavíme o tom, co je fit. Ale jako jestli se bavíme o tom, že to je jako stabilní hmotnost nějakou v nějakým jako rozumným rozmezí třeba, to se dá, když jako ultrazpracované potraviny, to, ta hmotnost neznamená, jestli zdravý. Takže, ale obecně, jestli se bavíme o ceně potravin, tak jako myslím si, že to je mírně jako dražší, ale zároveň potřeba říct, že... Může to být mírně dražší. Já jsem si dělal budget. Snídaně, vajíčka, pečivo, svačina, kotič a pečivo nebo nějaká zelenina. Obě maso s přílohou nějakou. Rýže, brambory, cokoliv. Další svačina, proteinový shake, večeře maso zase s něčím. Není drahé, to není drahé. Já to vím, já jsem to kupoval, ty vole. Pokud najdeš nějaký obchod, kde jsou ty věci levnější než jinde, a ještě nakoupíš třeba ve slevě, tak to je úplně za hubičku, ty vole. Třeba když si koupíš nějakou tyčinku, to stojí třeba 10 korun a pak si můžeš koupit, dám třeba příklad, proteinovku. Tak jak vlastně člověka zasytí třeba ta tyčinka těch 10 korun a jak to třeba něco dražší, to je proteinovka. S nižších nakonec třeba víc těch, co vlastně jsou ultrazpracovaný, obě jsou víc jako zpracovaná potravina. To je potřeba jak... Kamo, tak proteinovka jakoby pro člověka, který je na budžetu a nemá peníze, asi nebude úplně vole v tom jídelníčku, ne? Taky řešit, jo, že kolikrát jsou... Místo toho, abych si koupil tyve proteinovku za 40, tak si koupím dva tvarohy ve slevě. Z toho půl kila tvarohu se nažeru asi více než ze 50 gramů tyčinky. Ty nebo jsou prostě levnější ty ultrazpracované potraviny, ale kolik jich člověk zase jako sní, protože nemají takový sedící efekt. Jsou hyperpalatabilní a nutí tě prostě furt... No jasně, jdeme se podívat, co další říkají. Jenom strašně rychle, že teď mě to napadlo, teď jsem tím toho přemýšlel, že jsem hodně váhal i předtím. A řekl bych, že ano, i u nás je to mírně dražší. Nemyslím si, že to je o tolik dražší, protože být fit můžeš i chodit běhat, nemusíš si platit permanentku, můžeš chodit na hřiště, cvičit a tak dále. Ano. Ale když porovnáš ten outcome, tak si připlatíš fakt málo za strašně velký rozdíl ve finále kvality života. Takže pokud je to... Nejdůležitější, co si lidi musí uvědomit, je to, že když máš 120 kg a tvoje ideální váha by měla být třeba 80, tak se cítíš fakt hrozně. Potíš se, kámo, i když by se spotit neměl. Vyjdeš do schodů, asi zadýchaný po pěti schodech. Jako tvoje kvalita života je fakt hrozná a z toho se ty pak cítíš hrozně. Mezitím, když máš těch 80, 85, ty se cítíš jak jiný člověk. Každý jeden člověk, co tohle video sleduje, tak napište do komentářů, jestli jste dokázali zubnout nějakou velkou váhu a napište své pocity před a po. Protože já sám vím, že já když jsem měl více 115, teď mám něco nad 90. Jakoby ten rozdíl je nepopsatelný, ty vole. A to ještě, když teda aktivně něco děláš a máš tu kondičku o to větší, tak nejenom, že samotný ten trénink, procházka, cokoliv ti vyplaví ty hormony štěstí, potom do toho ještě jsi šťastný sám ze sebe. Jako z tohle důvodu mi to vůbec nedává smysl, že by někdo vůbec říkal, že jednak být tlustý je super, to je blbost, jo? Ale hlavně, i kdyby to teda stálo o 10% více, 10% více za to, že budeš žít 10krát tak dobrý život, jestli to někomu za to nestojí, dobrá, vole. Já to je na tu finanční stránku, která sama sobě se to líbá, prostě jako dražší, ale nějakou o kolik dražší nebo o tolik. Tak jídlo je celkově dražší, jakoby. Je, prostě, to já vím, že když jsem brachy neměl, tak bylo jednodušší prostě pro mě. Já teďka řeším jenom to jídlo, jako jasně, když jít zabíhat, dožít do fitka, zabalit se toho, tak. Tady, jako primárně za mě největší problém je ta dostupnost. Jakože nutričně hodnotnější potraviny jsou prostě hůř dostupný. Když se řekneme jako fast food, tak co vás první jako napadne, že jo? Ty jako nějaký, nějaký rychlý jako dostupný jídlo, který je nutričně hodnotnější a samozřejmě nějakých jako v rámci kalorií prostě něco, co jako je takový jako vhodnější pro udržení třeba hmotnosti, tak no, jasně. Můžu vyjádřit. Tak a tihle ti lidi si myslí, že to není dražší, tak sválně, to mě zajímá. Vlastně. Protože taky si myslím, že to nestojí více peněz BitFit. Jakby pokud chceš zhubnout nebo nabrat, tak konec konců to je prostě fyzika. Když chceš zhubnout, tak musíš dát větší výdej než příjem. Takže ano, budeš žrat ty ultra zpracované věci, co jsou strašně kalorické, tak budeš více běhat, více chodit na procházky, více cvičit na workoutovém hřišti, chápeš? Aby si právě tu energii ze sebe dostal, tu, co si nabral skrz to nekvalitní jídlo. Ale spíše můj problém s nekvalitním jídlem by byl teda ten, že to způsobuje úplně jiné problémy potom, čistě ta nekvalita toho jídla. Nebo takhle, pokud jako opomenu ty, co se týče jako suplementů pro fitness lidi, jako třeba proteiny a takhle, vlastně ano, to už jako... Což jsou suplementy jenom pro lidi věnující se fitness. Ano, přesně tak, ale jako třeba jako být fit, tak jako většina jako těch fit lidí tohle to bere. Kam ani suplementy nejsou drahé, jakoby. Když si koupíš nějaký nejlevnější protein, tak tě ta jedna dávka vyjde na kolik? 30 korun a můžeš to mít místo svačiny, tak jako víš co, svačina za 30 korun. Já jsem měl do školy 30 korun na svačinu před, nevím, 6 lety, tak jako v dnešní době 30 korun na jednu svačinu za den. Ne, za mě to je v pohodě. Takže prostě, že si jako... Není to pravda. Myslíš si, že si jako dávat proteiny jako častěji, třeba že doplňujou to? Taky se nemyslím, protein jenom suplement, to je protein se jenom slova bílkoviny. Ano, ale lidi, kteří necvičí a takhle, tak jako asi ani ten protein mít doma nebudou. Hlavně marketingový tak slovo protein. Na to taky v poslední době, ano. Ale spíš myslím, jako, že prostě, že jako co sleduju prostě, ať už jako, jako českou fitness scénu, tak tam jsou prostě hoši, holky, kteří si jako kupujou, ať už jako Jim Beam a takhle prostě různý ty, jako, ať už jako proteiny. Co mi líbí, jak tady v Lišakově videu nikdo neřekne slovo Actin, tady je spolupráce s Jim Beamem. Prášku a další jako různý jako věci, kterým jako moc jako nerozumím a tak, ale jako ale ty sleduješ strašně uzavřenou skupinu lidí, jo, že jsi většina, tam asi řekla většina... fitness, ale když řekneš fit lidi, tak je spousta fit lidí, kteří v životě nebyli ve fitku. Další věci, ale... většina z nich třeba potom jsou jakoby nějakou touhle značkou sponzorovaný a ty věci dostávají, ať už je to v rámci barteru nebo tak. Taky hrozně důležité je definovat si, co je fit, jo. Jasně, dobře, takže byli... teď tam vlastně jakoby zmínila teda ty fitness lidi, ale co se teda týče toho jako fit života, teda aby člověk jako jedl zdravě, od té doby, co vlastně se začínám jako stravovat sama a dohlížím se na tu stravu sama, tak jsem vypozorovala, že ne vždycky ty kvalitnější potraviny jsou dražší než to
čím jsem se třeba jako já živil jako v dětství a tak. Teď je tady nejhorší v té době ta dostupnost těch fast foodů a takhle. Člověk. Jako dostupnost fast foodu, tak to už je úplně jiný problém, o kterém by se tady mohli bavit. Za mě. My se tady bavíme o tom, jaká je cena jakže zdravých, nezdravých věcí. Kam. Ono to stojí stejně ty zdravé věci jako ty nezdravé, akorát, že ty zdravé potom musíš připravit. Můžeš si koupit nějaký naložený kebab za 150, no, nebo si koupíš jakože suroviny za 150 a uděláš si z toho 10x zdravější jídlo. Má rád to pohodlí, že si objedná na telefonu a prostě dovezu mu všechno. Nemá tam ohýdaný to jídlo a mnohdy za to prostě utratí mnohem víc peněz. Zatímco jako taky jsem takhle žila, já když jsem nevěděla prostě co si dá. Ano, ale tak to potom je, že nemáš vůli. Zase jsme zpátky u toho, to samé, co jsme se bavili předtím. Prostě to si člověk bez vůle. Což nemusí být špatně. Jenom se mi nelíbí, když pak se někdo na to vymlouvá, že když by někdo řekl: "Já jsem tlustý, protože mi dováží jídlo." Může se dovážet jídlo milionům lidí v Česku. Ne všichni mají nadváhu, takže v tom asi problém nebude, že by dováželi. Já tak jako pro mě jednoduchá možnost bavit si auto a je prostě do Mekáče. Ale když jsem si to potom přepočítala. Kamo, sorry, a tak to mi nezní jako jednoduchá možnost. Mně zní jako jednoduchá možnost podívat se do ledničky a uvařit něco z té ledničky, než je 15 minut do Mekáče, tam čekat 10 minut, odjet zase 15 minut. To nezní moc jednoduše, no teda. To zní spíš jako závislost na jídlu. Což ale tady slečna, abych ji nekřivdil, tak říkala, že má poruchu příjmu potravy, nějaké přejídání. Takže. Koupila jsem si za tu stejnou částku. Fakt jako potraviny jako kvalitní, ze kterých si třeba budu moct udělat 2-3 jídla, tak mě to mnohdy vyšlo jako levněji, nebo i kdybych za to dala prostě jako víc peněz než za to jedno menu třeba v nějakém tom fast foodu. Jsem říkal, že si nemyslím, že to vyjde dráž jako i to se týče. Tady už zase se ale bavíme o tom, že to už je nějaká služba. Tam už jsou spojeny jako náklady s tou službou, to nejsou čistý potraviny. To už je prostě ale člověk samozřejmě, když to nakoupí, vaří to sám, ale tam už prostě je to trošku jako rozdíl. Teď jako když životním způsobem. No tak jako ano, je to rozdíl, ale zase na druhou stranu, tady tenhle ten Oliver taky porovnával Česko a Slovensko, které se nedá porovnávat, takže. Že ti do toho skáču, ale všimli jste si, kolik třeba stojí pytel bramburku, jakože. To je 40 korun. No jako ta hrot, to stojí kamo třeba 45 korun. Strašně moc už. A už to nekupuju. Kupovala jsem nejmenovanou značku chipsů a stojí třeba, nevím, 70-80 korun. No tak dobré, ale Pringlesky 100 pro. Prostě pytlí chipsů, jo? A jako za tu cenu já si koupím prostě tady ovoce, zeleninu, pečivo a nebo jako. Ale ne chipsy. No ne chipsy, ok, ale jako vy koupím si něco, co třeba jako je. A můžeš si tady koupit jako brambory, sůl. Tak. Kamo, ale jednoduše, když víš, ale vlastně ani nepotřebuješ vědět, tobě stačí se prostě jenom dívat. Že čokoládky, bombonky a takové věci. Já nevím proč, a mně se dá, že jsou neskutečně drahé. Já si pamatuju, když ta cítí hrošíci stály 6 korun. Teď stojí 25 třeba. A přestože i ty jakože zdravé potraviny zdražily, tak kamo. Zase to mně se dá, že to jsou všechno jednou vymluvy prostě. Vymluvy pro lidi, aby nemuseli brát žádnou zodpovědnost na sebe. Nedokážeš nakupovat nebo nechceš nakupovat, nechceš žít zdravě, dobře, je všechno v pohodě. Jenom to potom řekni a nevymluvej se na to, že ty vole, kvůli rodičům jsem takový, jak jsem, i když už vole 5 let jsem dospělý. Protože mě nějak vychovali ty vole. Ne, si 5 let dospělý, za těch 5 let si mohl cokoliv změnit ve svém životě. Nemůžu žít zdravě, protože ty vole, zdravé potraviny jsou drahé, nejsou. No, všechno to se jenom vymluví. Jako jste se všichni zaměřili strašně na to, já se ty původní otázce vrátím na to jídlo jako takový, ale otázka například to, co mi to možná potvrdí Miky, naše oblečení. My si vezmeme klasický černý tričko, je mnoho dražší, jak to, které si vezmeme, já jsem říct, ne, líšák například. No. Fire na Zdena. Máme zrovna stejný tady. Ale nechme to. Okay. Jo, takže jako z mýho pohledu tohle je další věc, jo. Například Miky říká, si kupuje 200 dlav v kyně, aby si mohl pohodlně sednout, když si koupíš jedno. Ale tak to je váš problém. Já si stojím za tím, že když je někdo obezní delší dobu života, tak je to jeho konání. Protože jak jsem říkal, můžeš přibrat z prášku, to naprosto chápu. No ale pokud jednorázově přibereš 10 kilo, no a pak najednou přibíráš dalších 10 kilo v průběhu vole 10 let, to je tvoje věc. Tak se nevymluvej na nic. A to kamo v Americe je úplně insane, vole. Tam si normálně ti tlustí lidi, jako fakt, jakože v Americe jsou hodně, tak ty ženské vždycky na TikToku brečí, jak letadla jsou fetfobní, protože mají malé sedačky, blablabla. V autobuse jsou fetfobní, v kině jsou fetfobní, to je tvoje chyba. Jednak ano, tvoje tričko bude dražší, a jelikož my děláme merch, tady hejtr WTF, podívejte se první odkaz popisku. Tady teď vidíte na obrazovce všechno, co tam prodáváme z téhle nové kolekce. A ti řeknu, proč je třeba tvoje tričko dražší. No z toho důvodu, že třeba 3, 4, 5 XL si nekoupí tolik lidí. Takže jednak můžeš být vůbec rád, že ho mají, ale hlavně, když necháš vyrobit 1000 triček L-kových, tak ta cena je nižší, protože si vyrobil 1000. Ale když potom potřebuješ vyrobit 53 XL-ek, no tak jako ta výrobka bude dražší, protože si jich nekoupil 1000, ale jenom 50. To je první problém. Druhá věc, tak více látky, tak logicky více materiálu, asi to bude dražší. Tak z toho důvodu jsou větší velikosti dražší, OK? Chápeme se? Já jsem se k tomu chtěl spíš vrátit z toho pohledu, že jsme vodili hodně k té výživě, ale když se budeme bavit o fitku prostě, o nevím, když jdeš někam plavat cokoliv, tak jako je samozřejmě levnější, když jsi jako doma a neděláš. Plavat můžeš v jezeře, v rybníce, kdekoliv. Doma. A hlavně víš co, dobře, můžeš být jenom doma, tam jde taky cvičit. Jako kdyby většina tlustých lidí jenom cvičila doma, prostě protahovala se, víš co, pokud jsou extrémně obézní, tak prostě nějaké menší procházky, ale pokud si tak jakože polo obézní, tak kliky, sedilehy, dřepy, ty vole, cokoliv, vysoké kolena, všechno jako doma toho jde dělat fakt strašně moc a stojí to přesně 0 korun, když nepočítáme čas. Jako žádný síla, aktory, takže samozřejmě to se pojí. Samozřejmě můžeš chodit ven, ale když se budeme bavit jako na této úrovni, tak jsou to zase nějaký peníze navíc, ale jako ta výživa. Ale na druhou
Nemusíš chodit ven, můžeš cvičit doma. Můžeš cvičit kamo, na workout hřiši, kde jde zdarma. Všechno. Ten člověk, který třeba tráví ten čas doma, tak ty peníze, který by mohl dát třeba, že si půjde zaplavat do toho fitka, třeba utrácí za streamovací platformy. On kdyby třeba omezil Když ty peníze samozřejmě má. Ano, když ty peníze má, ale takhle, když si třeba chce změnit svůj život a prostě třeba omezí třeba často třeba kouká na filmy nebo hraje hry a prostě platí si nějaký třeba ty předplatné, co se týče nějakých videoher a takhle. Když to zamění za ten zdravý životní styl, aby prostě se sebou mohl něco dělat, tak jakoby myslím si, že ty peníze nestratí víc. Myslím si, že spíše přesune na jinou věc. Tam dává to smysl. Pak jako záleží to, jestli by si chtěl jako zachovat obě dvě ty věci s tím, že přijdu domů. No dobré, všechno je to o nějakých obětech. Když někdo chce zhubnout, musí obětovat jeho pohodlí, protože hubnout není pohodlné. Budeš mít hlad, když budeš ze začátku cvičit, tak pro tvé tělo to je takový šok, že to asi nebude příjemné. A opět to samé i finančně. Tak dobře, obětuješ to, že se nebudeš dívat tyhle každý měsíc, nebudeš mít vole Disney, Hulu, Netflix a všechny streamovací platformy, nebudeš mít nic z toho, ale budeš mít peníze na lepší potraviny a třeba na fitko, ale hlavně ani to fitko nepotřebuje. Fakt jako 90% lidí, kteří jsou obézní, by v životě nemuseli stoupit do fitka, aby zhubli. Chůze, workout, hřiště, cvičení doma. Ano, potom, aby si vypadal lépe, tak jdeš do toho fitka, aby si útočil na ty specifické svaly, vole, víš co? Protože je hodně svalů, které doma cvičit nemůžeš, ale na zhubnutí ti stačí 0 korun v tom pohybu. No, takže to jsme se podívali na Lišaka, kdo z vás to chce vidět celé a úplně všechno, tak se podívejte na jeho YouTube kanál. Mrzí mě, že to nebylo tak útočné v úzovkách jako na tom Jubilee v zahraničí, a to asi z toho důvodu, že takový ti lidi prostě nejsou nebo nechtěli by takový na kameru. Každopádně se mi vůbec nelíbí ten přístup, že jsem nějak kvůli výchově. Dobře, kdyby ti bylo 18, chápu to, ale když je 23, 24, 30, by už si hodně dlouho dospěli, tak to nesvadí na výchovu. To je jenom čistě vymluva a potom to samé s těma penězma, že být fit je dražší. Není jenom prostě ty si zase líny se to naučit. A je to jenom další vymluva. Dejte mi vidět, co si myslíte. Dalo se asi čekat, že v tomhle tom budu více takový ráznější, protože mě takové věci strašně nebaví, ty vole, když se někdo vymlouvá, mě to fakt nebaví. Ale u mě jste asi na tohle zvyklí, protože takových videí jsem dělal fakt hodně. A říkal jsem úplně to samé, když se jednalo u Sugar Daddy, jako jsem říkal tady. Děkuji vám za sledování, můžete kopit hadry, tady hej. VTF první odkaz z popisku a zanechte like, odběr a hlavně názor, rozviňte klidně nějakou diskuzi a mějte se krásně, čau.